ona mě šmihla. Já si prdele. Pořádně, pořádně. Zlaté randa. Já si budu zarád. Jsi jako dlouhou větu. Dejčku. Já to... To je motro špalečku. Nastechnej balonek. A ty jsi to kráska. Kurva, já jsem mu ta hlavo. Se ti víš, vole. Půjč mu toho spráku ještě. Kousek. Jaká krásná voda. Užívám to sosy.